stejně u vás tady, jak u nás. Jo? Oni z nás dělají totální hňupy. Jo? Blbečky. Jo? A akorát si mastí kapsu. Jo? Zákonodárná moc je zprivatizovaná, výkonná moc je spolitizovaná a soudní moc je skorumpovaná lobbystickými zákony a tlakem našich vlád. Výsledkem je nesplatitelný veřejný dluh, dezinstruktalizace, privatizace majetku republiky, vykrádání rozpočtu, potravinová a energetická závislost, privatizace přírodních zdrojů, důchodů a zdraví občanů. Naše vlast je protiprávně rozdělena, rozkradena, zadlužena, lidé jsou zotročováni a jejich rodiny likvidovány exekuční genocidou. Národní infrastruktura je převedena do rukou západních korporací a ve společnosti vládne destruktivní chaos a beznaděj. Jo, já myslím, že toto je jako k tomu už ani není třeba nic dodávat. Jo? Proto my, českoslovenští vojáci v záloze, se hlásíme ke své vojenské přísaze a společně přicházíme s vizí obrany našich národů, boj v řadách NATO proti Ruské federaci a dalším slovanským národům jednoznačně odmítáme a hodláme se zároveň pevně postavit organizovaným občanským tlakem proti další likvidaci naší demokracie, svobody a nezávislosti. Sjednocujeme se v krizové situaci a s využitím svých občanských i vojenských dovedností a